Na, za přichádejte, pokud jste viděli předšední díl, tak víte, že dneska na předšední díl byl takový dárkový, velice dárkový, kdy já jsem se dostal šášulka, dostala herce, dostala Amontos, tak to je z Hollywoodu. Je, Jíčo, tak naprvé, pojď, tam jsou věci na tebe, to je jedna věc. Mám Agrobanku, druhá věc, a mám pro tebe 200 korun od Petra Válka, třetí věc. Musela pojď se tam podívat, když to vyberou, tam jsou věci na tebe. Ondra dostal dneska. Jeden nový mobil od Domči, druhý mobil od Vendy, má dva mobily. Ty tam máš teda 200, ale kdybych náhodou ty neměl u sebe 200, tak ti dám večer, jo? Já si myslím, že nemám člověk 200. Od jaký Vendy nebo? Ne, ty máš, od Petra Válka máš 200. No a? On dostal od Vendy. To je prostě, jaký Vendy nebo Vendy? To je faninka. Jo. Dostal mobil a on dal kačeně a ještě on dostal nový od Domči. Myslím si, že stejně jako máš ty, jestli to je Note. Ale ty máš 200, ty i tu školu, já si myslím, že na 99% těch 200 nemám, že bych chtěl na večer. No to je jedno. Jo, protože já tady mám sami stravenky, zase kačina chtěla vyměnit stravenky a už jsem z toho blázen. 150 korun jsem vyměnil. Nechtěla to... Chodím do Lidlu, teď tam ty stravenky neberou. Už tě poslal? No, tak. Už tě poslal? Pro co? Jenom? Ovo, jaký vajnost tam má. Tak já dám i tu školu, aspoň to, Agrobanku. Pojď se hodit v oko, to nejsou vyfárané věci, to jsou od faninky. Jaký věci? Teď tam pojď se podívat, než mi to zaberou, je to načenčela tu hodně? I na tebe? Není. Tam jsou to vepředu, na. No to nemá cenu tam chodit, to už je zabraný. Není co zabraný, tu škodit, jsem tam odcházel třeba minutama. Ty tam jsou i jako věci na tu, na jitušku. Já nevím, jestli to rozebrali. Už tam jdou? Tak, ještě na jituška. Něco na jitušku. To mě furt volá. To je z Hollywoodu. Tak, je tam ještě něco, nějaký věci? Na jitušku? Ona už to zabrala čenčáta. Je tam ještě na jitušku? Tak jestli se podívat. Ne, tak to nesou jenom to. Hele, do srbu klobouk. No a ne. Tak já se vrátil kvůli. To jsou věci stejně na Hanku. To jsou veliký, fakt veliký věci. A i troška jsou podobné konzistence, ne? Tak i to, pojď se podívat. Není to rozebraný trošku ještě. Když se to rozebírá, tak bych hodit v oko. A to je od faninky, to není vyfáraný. Něco třeba velkýho, když tam bude zranit trošku, hoďte v oko. Co? No, Hanička je teď širší než jituška, no. Trošku, tak hoďte v oko a já ještě se podívám si na 200, abych to vyřešil pro jitušku. Víš, no. Dobrý. No. Jituško, já tady nevím, jestli mám pět. Jituško, ty máš 300 korun zpátky? Nemám, ne. Tak ti přijde večer 200, jo? Jo. Zase mám stravenky, že jo? Tak to ví tohle. No si hoď v oko. Hoď v oko, nevím, tam nic bylo, nevím. Nejhorší na tom je, že jsem nejhorší, asi. Tak jednou to je na hejničku, po druhý to je na tebe. Nebudu to komentovat. Ale ty máš u mě mamoričko, abysme se tak zatím zastavili ještě asi tak 10 tašek plnej. Já vím, že u tebe mám. 10 plných tašek věcí. Já vím, a tady mám 20. No, tak kdyby si chtěla, chci si dát tašky? Ne. No. Díky moc. Ne, že koukáš na věci, máš doma u mě 10 tašek. 10 tašek má u mě 100 dolar, tady 20. Žížela, bych se na to večer 10 a 20. Narodil se krtek. Žížel, to je na tebe. No, to je jedný nohavice dvakrát, vole. A tak to může být univerzální. Ale jsi nemožný, kdo mám? Žížela. Chodí do práce a i doma. A on má teda... Zase nový píchá, lásku. Nemá, protože on říkal, že jede s mamice. Jo to jo, ale jinak, že prý má nějaký, jako, že na kůlky něco má. Ale ona se ho chválila ta. Latexovali, když byl dobrý, že byl dobrý řebec, pozor. Ona se ho chválila, myslím, že ne, ona se ho chválila. Ty prý skákal dobře. Že je rád, že se jí zbavil. No pak už zjistil, že ho stála hodně peněz, no. No. 500 denně. To máme krát 30, jo? Jo. Plus máte tady nájem, to jo, ale v té době neměla, ona měla dědictví. Proč si co chceš, lásko? No tak když si budeš tady, stavím se večer, já musím za šašulkou. Šašulka bude mít za 14 dní narozeniny, dneska dostala pohodárku od fanoušku, tam měla takovou radost.
ta skákala a úplně vyskákala. Děkuju, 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 a ta skákala. Nejvíc. To je dětská radost, ne? A to kolo, jak ti prodal Lundgren, oni za stovku? To ještě ani nejezdí, a ona má nový, to jsem udělal ze srandy. Ale... A hlavně, že to bude rozbalovat, no to bude, víš co? To rozbalovat, úplně vyskáče, lítá a úplně, paninka, paninka! To znám. Já znám. A dámku. Tak jdu. Yes, boty! Ne. Aha, kouješ se na boty? No. Tady jsou ještě boty, boty. Hele. Wow. Tady trošku, 42. To jsou pravý, to jsou... Ale ty jsou pěkný. Jo, to jsou originální boty, to nejsou vypáraný. To je 42. No to na tebe. 40, ne. Já to nevidím. To jsi na tvojí hnatos. 42? To je na tvojí hnatos. Tak je to 42, jo. No. Rýbuky. Já to nevidím, teda. Prostě vyzkoušej a uvidíš. Máš 45 a pro Libora tam nic nebude. To máš 45, 6. Tak dám? Rýbuky, hele, ale kaníčky. Tohle není 42, já to ale nevidím. To bude nějaká Amerika. Tak to je trošku vyzkoušet a uvidíš, že to nebude, co jsem hoď. Ale kaníčky nemáme. To nevadí. Z jakých bod mistřil do kaníčky. Velký. Ale že tam jsou dobrý. Maruš, to máš u mě asi tak 8 párů bod. Já si myslím, že v těch taškách tam jsou taky boty. U mě, že máš v taškách boty, si myslím taky. Tyhle ty mi jsou ale teda líto. Dobrý jsme na reži, dneska je takový dárkový dej. Co? Osa, kdybyste si chtěla přijít, pozor na tu osu. Kačenka ji spoukne a vlastně osa umře. No, ale osa. Osa ne, ale včela jo. Včela. Jsou velký, jo? A tam jsou pežotní. No tak... A hodně, když bys zákonil, jo. My máme tak stejný, jo, jenom rok. 43, to dáváme ještě. 45. A to má, to má jenom na Liboros. Liboros, ty budou na Liboros. Ty máš 45? Máš 46. Tak se zkuste, komu to bude, tak se zkuste. Nebo Jurek? Liboros jde spíš na pantofle. Bude na pantofle, to nemá plno nic. On nikam nechodí, on na pantofle. Liboros na pantofle. Oni ve města žijou, my ho vítáme po městě. Liboros jsou ideální první boty a pantofle. Ne, nebo... Co? Zkus jet na tu hnatost, schválně. Kdyby byl velký, tak ale... Jakože by měl nazůvky, víš, že měl nazůvky jedině. Taky velký. Velký ne? Trošku ho nevadí. To jsou velký. Chci ho klochtat. Tak se stáhneš? To podle mě jsou velký. No, já mám taky můj větší větší skoro. Já to musím zkusit, nebo dostat jako nazůvky a on to prostě nebude nosit, víš? On prostě bude línej, tam dají kvalitní boty, no. Kaničky. Ale to položky. Zkus to, zkus to, no. Prosím tě, hele, já mám 11. narozeniny, 12. svatby. Už jsem řekla 4x. Ale mám tam kasičku pro malou, pro mě. Jo, 16.8. má moje dcera narozeniny, tak jsem na to rezervuji. Pa! Mám tam kasičku připravenou. Já taky mám připravenou kasičku. Na co máš kasičku? Tak jako pro mě. Jo. Klárko, když to bych udělal místo kasičky, buďte svojí dcerou. Ona nepotřebuje kasičku. Ona nepotřebuje adidasky boty. Ona potřebuje mateřskou lásku. To potřebuje. Co? Maminku potřebuje. A ne kasičku. Proč si stavím lásku, jo? Přesně si dvě sta. No tak uvidíš. Hele, já musím jít. Pá, jo? Večer! Večer mě neuvidí, já naroční. Tak když tě neuvidím, tak tě sami se naroční. Kdo? No nebude, to víme. Tak, dobrou Liborosečku. Stavím se večer. Nedáš si než uvínkem. Znáš se. Děkujeme! Kvakva. Děkujeme! Kvakva. Ty víš jak na mě. Tak ale ať vím, že to prostě není to třeba úplně stopu upřímný, nebo já nevím, ale stejně to potěší. Tak, hele, já se tady prostě nedostanu, ale bude pokračovat evening a všechno vyřídíme, zařídíme, peníze seženeme, rozměníme, vybereme, zblázním se z toho, ale my jdeme opening, pím. Tak lidé, dneska necháme ohne bez palání a běhání. Jdu za šáčůkou a až bude hají, tak fakt si to dáme. Kvák, kvák. Tatínek! Ježiši. Tatínek. Máš limičku? Wow! Máči slime. Slime? Wow! Jdeme si hrát, takže se nějaké si stále hraje.
Ještě jednou všem děkujeme. Děkujeme. Pim. A já půjdu do bazénu. Ty můžeš do bazénu? Jo, bazénu. A Majinko jedno, jo? Zima. Tam jedeme úplně. Je, Majinko. Tati. Ano, hezky. Bobon. Rozděl? Tati. Tak myslím hrát a jsem jí dalas. Pagi. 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 Slime. Slime, máme slime. Děkujeme. Tati. Jdeme na hřiště spolu? Jo. Jo, a máš hračky? Jo. Tak, hračky lidé a my jdeme na hřiště. A máme tady i hračky. Dnešní dárečky. Ne. Jdeme autíčkem a pěšky? Jdeme autíčky. Autíčkem. Tak lidé, to jsou nejlepší chvíle. A opět jsem si vzpomněl na kárku. Wow. Wow. O, oh, fuj. Tak. Hezký, jeden. Wow! Neboj. Neboj, Saši. Jo! Ježiši, to byla rychlost. Tak. A jdeme si hrát? Čup, čup, čup. Hezky, hezky. A co budeme hrát? Kuchyňku, hračky. A tady je písek. Kde je písek? Málo písku. Ještě budeme dopředu. Tam ještě další taková. Tak. Hezky. Co to je? Ne. Tak, že se hodíme rychle na kupo, zároveň vyberu už 200, ať mám drobný pro Jitušku a pro, jako ještě, pro Ladička, jo, to musím vlastně dávat ze svýho. A zkusím uprosit Hlátek svou lady, jestli je doma, aby si vzal pro mě nějaké peníze. Střih, 200 jsem vlastně dostal od Jáchyma a maminky, takže 200 pro ženčátů. Tak na stejném místě, jak byla. A i zamčíno. Takže to svá lidi tady taky bylo. Tady od té doby nebyla. Kluku není, to mě pozvonili. Tím pádem já nevím, kde jí sehnat. A jaký mám přijde peníze, protože potřebovala na zítra. Ne, na dnešek. Na dnešek potřebovala nutně. Ne, na pondělí. 80. Výběr. San. Zelená rukost. 200 dám tedy mi Jitušce od Petra Válka, děkujeme. No a jo, zjistíme fóny, jestli to nějak zprovoznil. Ondě, pokud ne, tak mi to přijedu zítros a zítros bychom vzali s senčovátkou zaplatit 1200 alimenty. Předpokládám, že Klárinka bude v klasickém KO. Autobusák zimní stále práci. Je byl člověk asi na svém gauči, on se tím na gauči. No a uvidíme, kdo tady ještě bude. A nebude z herců. Krásný, vlahý, podvečer. Sluníčko nám zapadá. Mě zajímalo, jestli je stejný sluníčko i v Egyptě. Těžko říct. Kolik je vlastně sluncí? Je víc sluncí? Nebo jenom jedno. Uvidíme se, co nebyla tak svá lady. Jeho slunečník se přesouvá podle sluníčka. Takže aspoň něco dělají. No a tam budeme samozřejmě asi na návštěvu, protože to má pěkné sezení. Má i nějaký vajnos. Vo. Dopak to tady všechno sedí. Brus a Viliš, ano, si sám s Liborosečkem. To by se krásně sedí. A já neustále naháním latexovou lady. Je tam? Čus? Latexovou lady neustále naháním, protože potřebovala nutně. V pondělí potřebovala 8000. Dneska je úterý, vůbec se neozvala. U kluku není, teď jsem tam byl už nevím, pokolikátý, tam taky není. Ani tam nebyla, protože tam jsou furt stejný, vole, tým. Jo, dneska jsem to plátil, zapomněl. Úplně mi to vypadlo. A já jsem si celý den hrál s šášulkou, tak to se dá omluvit. Ne, omlouvá. Celý den jsem si hrál s šášulkou, víš, byli jsme takový kraviny plavali. A jak to říkala dědu? Mně? No. To je taková hra, ona vždycky řekne. Děda! A já děda, a ona táta! Jo, já potřebuji psychopat, teď jsem si vzpomněl, je to. Nebo bych povolat svýho tátu. Co se děje? Komín? Jo.
tak to jsem, to nepotřebuji na to tátu. Na to jsou potřeba peníze a koupit to. Ale, co je za měsíc? Přištíme si vizáry. Sultán trpel. Takže co? Zuma narození. No, že si teď nemusíš utopit, ne? No. Nutně. Tak, kdo tady je? Klárka je střízlivá a já jsem prezident. Lájdiček je střízlivý. Pro koho mám těch 200? Pro někoho mám 200. Rozpočítáme to. Jo, pro tebe mám 200. Jo, máš pravdu. A ještě mám 200 pro tebe, ale to máme na líky. To už jsem taky si připravil na zítra. Jo. Že bychom to zítra možná hodili, nebo jak budeš štít. Petr Válek posílá. Jo, Halenka, 200. Jo, jestli máš koupit, co potřebuješ. Díky. Tak, něco tady nového nic. Ondra to zprovoznil, nevíš, ty mobily? Já nevím, no, tam nebyla. Nebyla? Ne. Ondra to zprovoznil, ty mobily? Jo. Zprovoznil, jo? Jo, zprovoznil, jo? Jo, jo. S tím jediný je problémy, ale zprovoznil. Ale dal to, že to už funguje, to nemusíme to. Tak, prázdka. Co udělal? Koho? Nic, byl dneska darovat krev, aby jsme měli jídlo a pití. Kdo? Pavel. Když on to daruje normálně, tak je hodnej, to se dívím, že od herců si berou krev, ale já bych asi po něm nechtěl. A on byl na vyšetření a prý mu říkali, že na tom to zdravotně dobře a že prý jí hodně zeleninu. Ty jsi že někdy zeleninu, jsem tě životě neviděl. Já taky ne. Tak Marko, ty dneska piješ nebo nepiješ? Klasicky. Jak se máš, Ladičku? O, jako každý den. Ne, nemáš to, ale nemůžeme víš každý den. Ale ještě stále, každý den nepije. Hele, nepije. Pojď. Trošku dál. No, moc. A mám radši svůj dceru, než tebe. Dneska jsem s tím byl celý den byli jsme na zjišti, na kouzečkách, na pískovišti. A já bych chtěl taky do babičce s Martinou. Takže ty uvidíš po roce druhou dceru? Druhou ne. No první. Ne, první dceru, komu hazala Jirkovi? Aby přijel z chlast, jo? Tak už je první na cestě, já znám. Aby přijel z chlast, jo? Nebo co? A ne, kde je? No práci. No, řekl, jo, to dneska taky takhle už vyšilovala. Práci je. Matko, rožní. A přijde z práce, tak přijde, ne? Tak jak to uspíšíš? Můžu mu zavolit, kde za jebou přijde? To si mě nevolej, mu bude obrát. No, když proč? Přijde, ne? Kolik chodí? Až skončí, jo. Až skončí. Bude na straně. Až skončí, tak přijde. No. On tady není, on tady není. Takhle. Já chci hodím okolo na to dřevo, jo, tam zase uklidíte perfektní. A to vzadu pak nějak, jestli taky srovnat třeba, víš? No, se postupně... Srovnat, víš? Srovnat. Nevidím, bere ho. Jo, ale jsou, ale jde, nevíte, kde? Spí. Bere spí? Ne, lady. Víš u ní? Už jsem tam byl xkrát u ní v té píčovině. Že chtěla 8000 na pondělí. No, nosím tady desítku. A není u toho bráchy. No, já nevím, vole. A ono má bráchu takovýho desku. No to jo, ale nevím. To má nějak na půl bráchu, nebo co ne? Ne, v bráchu jsou taky peníze. U kluku není, vím, že ona potřebovala nutně peníze na pondělí, osmičku mě tvrdila. My jsme se ptali na ní dneska na vyňáku a nikdo ji neviděl. Ale víš, že mě tady najde, ne? Víš, že chodím ráno večír. Že se s tebou domlouvala. Na neděli. No. Byl jsem tam, vole. Neděli, včera, dneska jsem dneska nebyl. Dneska, ne včera ne, to jsem to nakloží. Buď to má někoho s penězma. A já to budu furt, co? Buď to má někoho s penězma, když ji nepotřebuje, anebo se něco stalo. No jo, ale ona prostě mě říkala na pondělí něco zaplatit v osmičku, teď nevím, co mi to říkala. Nutně. Nutně. Vidí. Vidrýsek. Co? Tady to je perfektní, vy si sbíráte vodu deštivou, ne? Co? Tady je perfektní tady, že tady čisto. Jo, a tady do toho myslíš to dávat? Já to bych bych chtěl dělat, takže já nevím, jako co s ním bych umělat. Psychora, ne, tady to přečnívá trošku, to nevadí. No, tady by to asi taky se rozkládá, to není špatný úplně nápad. Já jsem dělal tu rejhu furt, jako. Asi žlábek, na čůrání. Nevím. Nevím. Táme to nějak, no, jenom třeba... To by stačilo, kdyby se to jenom srovnalo, ne? Jenom jakože, aby se to srovnalo. Nějak. To ani jako asi ne... Není problém. Maruška, jsem tě ta Maruška? Je tam. Tam, jak to má Maruška srovny, vidíš, za tím za barákem?
Tam to má dobře srovnaný. Co? Tam to má dobře srovnaný. To už jako jsem asi těžko zvědám. Jo, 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 tak a můžeš to, no, to je dobrý. Je to jo, tak do, úplně do hůry. Hele, zima tady je subidub, Liboroc už chce komín. Už? Už chce komín, ovej. Čau. A Jitka taky nemá komín. Bude si muset koupit za svých peněz. Každý komín tě vyjde. Hele, Tomáš, koleno, roura, roura. Já si myslím, že to bude třeba stát 150. My znamenám 600-700 třeba, kompletka. Tak si to koupěj. Jirka, taky myslím, jestli tady budou chtít. No to jo, taky to mají uhnilý, no. Já nevím, jak se to rozpadlo. No tak jak to se topí, asi píčovinama. No jo, já bych se to topil. Ne, nevím, no a tak to máš dobrý. Já jo. Jediná. No já to mám v pohodě. Jituška... Já taky netopím, ale... Bubatem, jo, bombo. Jituška topila asi 3x za zimu, 4x, když byly z 20. Berry netopí, Liboroc to byl furt, no ostatně si se ženou. Klárka mě otravuje, abych zavolal Jirkovi, mám mu volat? Kdy přijde? Klárka, ať zavolám Jirkovi, kdy přijde. Že potřebuje jednu tě, kdy přijde. Protože má si žížu. No, nebudu otravovat, ne? Ať přijde, jak přijde, ne? Jo. Co bych ho otravoval, ne? Jasně. Dobrý, tak jo, tady je některý klid, vidí asi, ne? Jo, to víš, že jo. Jo, jo, tak pa, nezloběj. Ale to je krásný, čověče. To je krásný, máš tak krásný místo. Jo, to mám. Tady relax. A tady musíte se nesadit, víš, máš tady to nádobíčko. Já bych tady sedal. Mě by se tady hrozně líbilo sedat. Ty, jak tady tenkrát jsme to točili ještě, viď? Jo. Ten Red Space, ty jo. Tady seděla. Jituška, Čenčátka. Já ti řeknu, že tady je takový relax. Úplně krásný místo tady máš. Že bych seděl, Maruško, venku, tady někud, abych seděl venku. Abych seděl tam takový, víš? Pod mě, já bych si jel venku. Víš? To může bych se jel já, tak pa, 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 pa. Já bych nesel jel nic, jo, počuji. Můžu jel venku, tyhle, takový krásný se zní. Lábuš. Já má uklízinu. Výjimečně. Co se děje? Že? Jo, to můžeš, to nemám na sebe. To je na selfiečko. Kakala? Si čo? Prosím tě. Opatrně. Byl teď v rozhlasu. Poslouchej dobře. Že na tento baráček míří 5 os. Schovej se. Je možný, že ty osy ti budou klepat na dveře a budou tě chtít přepadnout. 5 os sem letí. Os. Letí vlastně ze západního Německa sem letějí a jsou velký a jsou agresivní. Takže buď opatrná a tě neštípnou. Hele, to jsou oni tady. Co jich tady je? Já vím. My jsme tady měli rozlučený cluky, tak jsme to hodili, aby neotrávali u stolu. Osy. Kdo měl dlouhou ruku a hodil tak daleko zapalovač, pochválíme ho. Os, hladíček. Dobrý, tak já si tady přišel, a ještě si tam musím asi do Prahy, tak to musím nějak vymyslet. Prosím tě, ty alimenty, že bychom to zaplatili až ve čtvrtek, protože já jdu zítra s Milanem k Mirovi pro ty prášky. Tak to čtvrtek, jo. No. To je jedno, to je jedno, tak dáme to čtvrtek. Jo? No, spěchá už, ne. Základ tam máš zaplacený, to je jakoby navíc. Takže to je ve čtvrtek. Každý měsíc, ono to má platit každý měsíc, jo. Ale tak ve čtvrtek to zaplatím, ale. To budeš mít 12, teď zaplacený, počkej, já se s vámi, jestli budu, já myslím, nepřistávám nějaký peníze, v rychlosti, a jdu. Oni můžou, že ještě přistávám nějaký peníze, že jo. Co ten Ondra, tyhle, co má vymyšleno s těma prachama, jestli vymyšleno? No, už jsem tak jak začal vymyšlet, no. Jo. Když to je na prostě, že nevíme, co nám si přivezou a takhle, víš, že to je... To v pátek uděláme stream a už vlastně třeba nějaký... Já bych myslel, že nějaký chlebičky tohleto všechno, ale co myslíš, že... Psychodel mám přijet v pátek, tak co nějaký velký nákup, no, já jsem neví, velký, nebo právě, nevíme, no, co já. Iggy, asi no, přijede Iggy. Jo, Dominička si přišla mobil, ano. Máme pusinku. Jsme Iggy mu dneska volali. Jo, a do měsce, víš, ano. Díky. Pobyl přišel. Tady to je Lenička, nic. Já se ještě podívám teda schválně, jestli nepřišli nějaký peníze. Co říkali? Ne, to jsem teď vybral, už jsem, abych se to nezvládnil, jsem vybral.
Poslední ne, to je pro Jitušku, jsem předával, Petr Válek. Ale myslím si, že tady zbývá, teď už nevím, dával jsem pětíko. No určitě přes Bůro tam je, určitě přes Bůro. Čistý má přes Bůro. Čili, chápeš to. Já jsem do telefonu. Já jsem zpět, že jsem asi dohromady. Co? Dva busty a celou. Jsi snědla? To. Začínám jíst. No tak. A dožej posilovat. Jo, a Klárka co snědla? To stejné. Cože? Ne, kecáš, ty nejsi jedna. Cože? Ještě jedna. Skoro. Jo. Jeden si snědla. Ale Aniček co sněd? Jo. No ladině. Jo, že máš jo. Ne, máš jo. Jo. Druhý den, jak nepiju, druhý den cvičím, čtu normálně, jo. Ty vole, ty jsi ten? Progres? Vydáme si na podcast. Maruška říkala zákaz. Nevolat, až přijde, tak přijde. Neotravovat ho, nevysírat ho, ať má klid. Je to tak? Jo, až přijde, přijde. Dneska nás donutila mu zavolat Ondru no. A akorát jí seřval do krav, vole, a rychle to cítil. Až přijde, tak přijde. V práci, kde nejde. Tak, ano, buď připravená, buď uklizeno máš, připrav, měl jsem u vás. No vysíral ho, no. Měl jsem u vás. Já je to pravda. Jakože žena v domácnosti jí přijde chlap, z práce má hlad. A tak už mi dal peníze. Nedal ti peníze? Že bys to prochlastoval. Protože moc dobře ví to. No. Ale o tom, že bys měla peníze, bys mu uvazila. Tak se tam necháme plavat na čtvrtek. Jo, dobře. Jo? Co je teď prostřeba? Je bingo. Radši, radši už jí kupuje pivo, protože kdyby jí dal na pivo, tak se prostě koupí čučo. No. Tady pak skáněla 5 korun, že potřebuje na pivo, pre. Ale nebola moť mě, ty vole, já možná nebo 5 korun dražší než pivo, laskavě. To mám na hlavě trýcu, ne? Láko, Kárko. Ať přijde, tak přijde. On vždycky se, on nosí pivo, ne? Že nosí pivo, že jo? Já, klasi mu jde šťastný, že jde do práce. Jitoško, já jdu, jo? Potřebuješ to ode mě, ne, máš všechno. Powerbanku, že máš, jo? No jednu mám i byto. To by nabil vždycky, pojď. To by vždycky. To by nabil vždycky, lásko, to je jasný. To by nabil vždycky. Ty mě serou, ale to by nabil vždycky. Zítra večer, nebo kdybych tady nebyla. Jo. Vedle zítra zase. Mám zítra do Prahy s mnou. Kdy? Zítra do Prahy. Kolik? No nějak ráno. Já jdu, veš tady zase. Že by se opila, tak ne. Tak já jdu. Všechno víme, jak tady klid. Akorát Klárka je střízla, protože nemá co pít. To slyšíš to ta bluzka? To je od tý faninky, že jo? Ta bluzka, že to je ono? Jitoška má, je to ono, ne? Jitoška má krásnou blůzku. Moment. Tak, ale slyšíš to? Kalhoty nový, bundu, no úplně. Vlasy máš nějaký udělaný, ne? Kalhoty nemám nový. A vlasy nemáš nějaký to? Nabarvený, ne? Ne. Načestaný? Ne. Ty jo, jaký udělali z kostymérny, nádherně. Tak plásko. Z kostymérny. Ne. Jebingos. Náštěvu. Oh, kde jsem vzal? Tu jsem vzal. U lavice dítě stálo, spadlo a hrdla křičelo. Jo. Víš, jak vypadá ta kačenka? Jak je to z mrazíka? Tak tam chodí. Klesl zádu ke mně vchod. To, a je v totálu? Ne, asi nemá co pít. Klárka čeká na Jirko, měla co pít? Bohužel. Kdyby nám byla textová lady, tak prostě... Peníze mám. Ale kde mi mám schánět? Nikdo ji nemůže najít. No. Tak, jak tady klid, jo? Co jsi přivez? Co jsi koupil, ukáž? Rum? Máme ruma? Kde bych ho vzal? Chole, ty jsi koupil maso? To jsi koupil, Váral? Váral? To jsi koupil z toho ruku, nekacaj! Fakt! Ty ale nevím, kdo to udělá. Ty vole! Ty český. To jsou kuřejci, medailonky. No a já to... jsem k tomu čukal, takže tomu nic není. Ty vole, a jabka jo? Jabka jo. Ovoce. Vidíš to, jak se někdy zarazí? No tak to udělej na tom, to bude hned. Jo, pár víčku tady máš. Já dělat nebudu. Já nech to. Ale tam je to? Liboros má vařič. Já mám přikopat. Víš jdu? Už můžu jít? Rozklepej si to, raz, dva, kuzení a je to raz, dva. Taky mám říct, že to udělají nebo jak? Ne. Větší to udělá. Kdo? Kudláková, půlku mu sežere. Mám jí se pozvat, ať je to udělat? Ne. To jsem musel udělat asi dneska. Já udělal to sám? A proč bych to nevzal? To jsi udělal dobře. Ty to zvládneš udělat? Já ti to udělal Bruce Willis. Jo. Dobrý, tak je bingos. Mějte se, zejda přijdu. 300 z místa. Jsi hodný mladý muž. Inteligentní. Tak děkujeme. Hodnej.
Tak zjistíte, že si půjdu mají podcast Čelník s krokem. Krokou mají nějaký podcast v Praze, tak uvidím, jak to bych tam zjít a sem. Podcast, pak ještě mám trenost. No uvidíme, necháte to stay open a na závěru. Quasimodo, my budeme spolu běhat. Budeme spolu běhat, pojď, přidej. Mám nový tenisky, postavím si srub a budu běhat. Hej, pojď. Pojď. Perfektní. Ty jsi kaskadér? Jo. Ty jsi kaskadér? Pojď, neznáš vůbec. Neznám vůbec. Pojď a přidáme. Ty jsi kaskadér? Kaskadér!